Brian a jeho zápisník, kde se přiznal k zabití Gaby Petitové. Přál bych si být přímo po tvém boku. Přál bych si, abych s tebou mohl právě teď mluvit. Procházel bych každou vzpomínku, kterou jsme si vytvořili a ještě více těšil na budoucnost. Ale ztratili jsme naši budoucnost. Já bez tebe jsem ztratil každý den, který jsme strávili spolu. Každé prázdniny. Miloval jsem tě víc než cokoliv jiného. Nemohu se podívat na naše fotografie, abych si připomněl skvělé časy, protože nemohu pokračovat, když zavřu oči. Budu myslet na to, že si lehnu na střechu dodávky a usnu při pohledu na meteor v křišťálovém gejzíru. Vždy tě budu milovat. Kdybyste četli Gabinin deník, prohlíželi si fotky z našeho společného života, listovali starými fotkami, nechtěli byste bez ní žít ani den, svědomím, že se každý den probudíte bez ní, byste se nechtěli probudit. Mluvám se za všechny, na které to bude mít vliv. Gaby byla láska mého života, ale u mnoha jsem se schovával, je mi moc líto její rodiny, protože je miluji. Její mladší sourozenci, moji nejlepší přátelé, omlouvám se své rodině, je to šok i pro ně. Milovali mnohem víc, ne-li víc než já, dcera mé matce a teta mých synovců. Prosím, nestěžujte jim to, stala se nečekaná tragédie. Spěchali jsme zpátky k autu a snažili se překročit rozšířený potok. Než se setmělo a nebylo vidět, bylo příliš chladno, slyším šplouchnutí a křik. Sotva jsem viděl, chvíli jsem ji nemohl najít, křičel jsem její jméno. Zjistil jsem, že skoro lapá po dechu, můj výraz byl mrazivý. V Utahu teplota klesla k bodu mrazu a byla promočená. Nesl jsem ji tak daleko, jak to jen šlo, k proudu k autu, klopítal jsem vyčerpaný a v šoku, když moje mysl věděla, že ji nemohu bezpečně odnést. Pouze jsem věděl, že je přes potok. Když jsem Gaby vytáhl z vody, nemohla mi říct, co jí bolelo. Měla malou bouli na čele, která se zvětšovala. Bolely jí nohy, bolelo jí zápěstí, ale mrzla. Prudce se třásla, když jsem jí nesl. Neustále vydávala zvuky bolesti. Ležel jsem vedle ní. Prudce se třásla. Mezitím něco šeptala, lapala po dechu bolestí a prosila o konec své bolesti. Usnula a já bych ji probudil a cítil jsem, že by neměla zavírat oči, když měla otřes mozku. Probudila by se v bolesti a začala svůj celý bolestný cyklus. Zuřivě jsem ji vzbudil, nedovolila mi, abych se pokusil překročit potok. Myslela si stejně jako já, že až oheň zhasne, ona ve spánku zmrzne. Neznám rozsah Gabyniných zranění, jen to, že měla extrémní bolesti. Ukončil jsem její život. Myslel jsem si, že to bude milosrdné, že je to, co chtěla, ale teď vidím všechny chyby, které jsem udělal. Byl jsem v šoku, ale od chvíle, kdy jsem se rozhodl, že jsem jí vzal bolest, věděl jsem, že bez ní nepůjdu dál. Spěchal jsem domů, abych strávil čas, který mi zbyl se svojí rodinou. Chtěl jsem jet na sever a nechat Jamese nebo TJ zabít mě, ale nechtěl jsem, aby trávili čas ve vězení kvůli mé chybě, i když jsem si jistý, že by se jim to také líbilo. Končím svůj život, ne kvůli strachu z trestu, ale spíše proto, že bez ní nevydržím žít další den. Ztratil jsem naší celou společnou budoucnost, každou chvíli, kterou jsme mohli sdílet, je mi líto všech ztrát. Prosím, nestěžujte život mé rodině, přišli o syna a dceru, nejúžasnější dívku na světě. Gaby, omlouvám se. Zabil jsem se u tohoto potoka v naději, že mě zvířata roztrhají na kusy, že to může udělat radost některým z její rodiny. Prosím, vyzvedněte všechny moje věci. Gaby nesnáší lidi, kteří pohazují odpadky. Taková poznámka. Všimla jsem si pár věcí. Na začátku písmene píše Gabynino jméno velkým písmem, ale zbytek času používá malá písmena. Přestože ostatní jména píše velkými písmeny, například James, TJ. Adresuje dopis Gaby, ale na druhé stránce mluví přímo se čtenářem. Ten dopis totiž není pro Gaby, je to pro publikum. Brian Laundrie se vrátil na Floridu 1. září. Od 6. do 8. září jel se svou matkou a dalšími příbuznými kempovat v kempu Fort de Soto na Floridě. Rodina Gaby nahlásila její zmizení 11. září.
Během diskuze s demonstranty Cassie Landryová potvrdila, že její bratr byl 1. září u ní doma. Ano, přijel do tohoto domu s mými rodiči v jejich Mustangu, řekla. S dodávkou ne. Nevěděla jsem, že vzal tu dodávku zpět. Zjistila jsem to druhý den se všemi ostatními. Jsme stejně naštvaní, frustrovaní a se zlomeným srdcem jako všichni ostatní. Cassie Landryová později řekla, že její bratr byl s jejími rodiči, protože tam byly vyzvednout její děti. Cassie Landryová řekla, že tento obrázek ukazuje Briana Laundrieho, jak kempuje ve Fort de Soto na Floridě 6. září 2021. Řekla, že to bylo naposledy, co ho viděla. Potvrdila také, že byla přítomna se svým bratrem ve Fort de Soto 6. září mezi 14. a 8. hodinou. Řekla, že během návštěvy měli večeři se svojí matkou, otcem a bratrem Brianem a že Brian neřekl nic o jeho snoubence Gaby během jejich společného času. Brian Laundrie měl modřiny přesně tam, kde by byly od Gaby, která se ho snažila zahnat, zatímco ji udusil k smrti. Což bylo evidentní, když od 6. do 8. září kempoval se svými rodiči ve Fort de Soto. Zde jsou následující fotografie. Fotografie pořízené po smrti Gaby Petitové údajně ukazují modřinu na paši Briana Laundrieho. Cassie, sestra Briana, obrázky zveřejnila jako součást své prosby k bratrovi, aby se přihlásil. Fotografie byly pořízeny, když se Cassie připojila k rodinnému kempování 6. září, poté co se Laundrie vrátil domů z Wyomingu bez Gaby. Méně než 2 týdny před pořízením fotografií. Coroner uvedl, že odhaluje, že tělo Gaby Petitové bylo v divočině po dobu 3 a 4 týdnů, než byla 19. září nalezená v Národním parku Grand Teton ve Wyomingu. To znamená, že pravděpodobně zemřela někdy mezi tím, kdy byla údajně spatřena ve wyomingské restauraci s Laundriem 27. srpna a začátkem září. Snímky ukazují Laundrieho, který údajně ukazují jeho pohmožděné paže. Byly pořízené necelé 2 týdny poté, co byla Gaby naposledy viděna. Vyblednutí modřin trvá zhruba 2 týdny v závislosti na jejich závažnosti. Záhada Instagramu Gaby Petitové. Sledující si všimli, že poslední příspěvky nemají žádné umístění. 17. září 2021. Její fanoušci na Instagramu poukázali na to, že její poslední 2 příspěvky se jim nezdály. Vzhledem k tomu, že pátrací operace po zmizelé youtuberce z Long Islandu, Gaby Petitová byla na výletě napříč krajinou se svým přítelem Brianem Laundriem v představěné dodávce. Pár byl údajně na 4týdenní cestě, která začala 2. července z New Yorku. V červenci se vydala na cestu a sdílela na svém účtu Instagramu řadu fotografií. Poskytla také informace o poloze ve svých příspěvcích, které zahrnovaly Colorado Springs, Národní park a rezervaci Písečné duny, Národní park Zion, Národní park Bryce Canyon, Horké prameny a Národní park Arches. Její poslední 2 příspěvky však neměly značku umístění, což zvedlo obočí jejich sledujících. Brian Laundrie napsal poslední příspěvky Gaby Petitové na Instagramu a prozradil jeden zásadní detail, tvrdí online detektivové. Gabyniny příznivci zdůraznili, že předposlední příspěvek na jejím instagramovým účtu používala obrázky, které byly pořízeny týdny předtím a že další dlouhé popisky nebyly od ní. Příspěvek byl vytvořen 19. srpna a ukazuje Gaby ležící v posteli v zadní části dodávky, ve které cestovali s Brianem, který je opřený. Tento obrázek ze zadní části jejich dodávky už byl ale na Gabyniném účtu použit před 3 týdny. Brian Laundrie také použil stejný obrázek jejich dodávky na svůj vlastní účet před 2 týdny. Téměř okamžitě poté, co jsem byla s Bizarre Designem, řekla jsem, jak mě potěšil, když jsem viděla, že lidé v parku opravdu respektují. Jsem sledovala, jak nějaký chlap nechává svůj zpracovaný, předem zabalený plastový odpad z oběda na piknikovém stole. Příspěvek byl označen jako Laundrieho účet.
Gébininy příznivci však začali být podezřívaví poté, co si všimli, že už 3 týdny předtím použila první obrázek ve svém zvýraznění One Life a označila Laundrieho, což znamená, že bude mít k fotografii přístup. Druhý záběr dodávky sdílel také sám Laundrie 2 týdny předtím a byl zařazen do stejného zvýraznění. Příspěvek také neobsahoval žádnou značku polohy, která se Gaby po jejich předchozích příspěvcích o cestování zdála nevhodná. Jen bych chtěl poukázat na to, že tyto 2 poslední příspěvky nemají nastavenou polohu, zbytek jejich příspěvků ano, napsal jeden uživatel. Toho dne byli snoubence nuceni strávit noc odděleně poté, co byla na ně zavolána policie na lince 911 ohledně domácího násilí. Příspěvek ukazuje pár dobrodružství v Národním parku Aršís, ale tvrdí se, že titulek je delší jako styl Laundrieho na rozdíl od Gaby. Poté, co jsme v pondělí brzy ráno čekali v krátké frontě na nějaké fotky pod obloukem, chtěli jsme najít místo, kde bychom si mohli odpočinout a kreslit a přitom stále obdivovat oblouk, ale také dostat se pryč od davu, který se v průběhu dne neustále zvětšoval. Prošli jsme jen kousek kolem oblouku, kde je skála pod takovým úhlem, že se po ní zdánlivě nedá jít, ale jako tak zkušení turisté jsem měl jistotu, že to zvládnu. Titulek pokračoval, než přidal další dlouhé vysvětlení jejich stoupání. Vždy píše o tom, že nechce, aby je lidi obtěžovali. Tohle je určitě on, komentoval jeden uživatel pod příspěvkem. Nevěřím, že to napsala, on je ten upovídaný a má tendenci se chlubit, dodal další. Závěrečný příspěvek Gaby. Poslední fotka na jejím účtu ukazuje, jak pózuje před nástěnnou malbou motýla s pletenou dýní a nápisem Happy Halloween. Byl zveřejněn 26. srpna, 2 dny po jejím posledním potvrzeném pozorování. Tento příspěvek není od ní, řekl jeden uživatel Instagramu o Petitové posledním příspěvku. Cestovali po celé zemi, navštěvovali státní parky a pak najednou dostali příspěvek, kde jsou zpět v civilizaci s obecným popisem. Toto neposlala Gaby. Mnozí také poukázali na to, že Gabyniny vlasy byly podle všeho nedávno obarvené na blond, zatímco její předchozí příspěvky neukazují její vlasy tak světlé. Její vlasy tady vypadají čerstvě obarvené. Na jejich fotkách z turistiky má více kořínků, možná to byl starý zveřejněný obrázek, spekuloval další komentující. Tyto zjevné nesrovnalosti přispěly ke spekulacím, že poslední snímky mohl na Gabynyin Instagram umístit někdo jiný. Aplikace Instagram se nevyjádřila, zda napomáhá vyšetřování jejího zmizení a smrti.